Víc pirát, je to přestaje, jako pata. Máme poklad, tak bychom měli doplout, si koupit pirátské věci. A kam poplujeme? A nevidíte náhodou piráta pařáta? A jo, tady je. Hej, pařáte! Pařáte, stávej! Jsem já Adorable. Chtěli jsme nakoupit nějaký pirátský věci, jsem se dostal do pirátského cechu. Prosím tě, na to potřebuješ peníze. Peníze máme, byli jsme na ozbrojených lidí. Tak ukáž. Počkej. Tak ukáž. Kde to máš? Koukej, to je, co? Všechno jsme se jednali pro tebe. Ty jo, to je? A já nic nevidím, ty. Všechno To naše. zní dobře, ale hele, nevím. Ještě nějaký rumíček by to chtělo, nemáš? Skočíme ještě do lodi pro rumíček a jsme dohodli, tak jo? No, Výborně. tak jo. Rumíček to já si dám. Já? Ale tady... No tak běžte, Ještě. A kam máme jít? Šup. Tak hurá na tábor Valda, co s našima u moře v létě. Jsme ti ulovili poslední kus do tvý sbírky. Máme pro tebe lapuťáka. No tak to je super, to je poslední, který mi chyběl do sbírky, tak jsem s Co ním. dáme sběrateli lapuťáka? Tak mi odejte, pojďte. Počkej, pojďte, co tam v té kleci, teď to je Kiwi Comics. Co ne, A ta píškou, to je úplně nemoc. není to Ne, tak, ne, to není, teda ne, nech to mě teda být, ne. nech mě. Takhle trápí zvířata, to se nedělá. Tak, zvířata propustíme, takže co uděláme s lapuťákama? Pustíme je na svobodu? Tak je vypuste.